Vidíte to? Jasně, targetujte ma vy milenci. Dobré, milenci mi po mně, jo? Milenci. Tak nech vás stream snipujeme, to je jedno. Co si myslíš? Tak on se ještě... Ale kdo ti má věřit? Máš bílej skin, hochu, a nevím. Bílej skin? Bílej skin? Ty máš černý skin! Vypadl mik. Nevypadl. Jak se vždycky povede z ničeho jistě prostě mutnout? Zdraví, taky tě zdraví. Hej kámo. Počkej. Ty zase balíš? Počkej. Já jsem, hej, to není konverzace. Vůbec. Počkej. Ještě. Jsem rád, že jsem dohrál. Já tě hledám po celé mape. Jo, to je jako vážně. Jo, a ty nikde. Jej! Ježiš, no to zase... Jak ani ne? Ani ne. Jak ani Co ne? Ani ne, kámo, ani nevíš, o čem mluvím. Vole, ale keď nikoho nečuje, ty tam prostě říkáš ani ne, ani ne, ani ne. Valentín. I am murder just farm. A někdo vytáhne ganu, ne? Že se tam balí. Tak 16. No. Skoro, no. Jej, zase balí, ach jo. Hej, co kdo balí, jo? Ty? No ty nabaluješ tady, slečný, nezleč. Hej, to nejsou Fakt slečny. hrozný. Hej, můžu něco zkusit. Jestli něco Ne. zkusíš. Můžeš. Ne, fakt ne. Bajajajo. Bam, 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 Hej, bam. to nikdo slyšel. Já jsem dole. Bajajajo. Rangere, nahoru pojď. Jo, pojď nahoru, no, jdem.